pojďme dál upravovat. V tu chvíli, když už máme ten první div naplněný, tak už můžeme upravit ten obalující div, protože předtím to nemělo moc smysl, protože jsme toho moc neviděli, když to ve nic nebylo. Takže já se dám BG a mám tady, to má background, a mám tady připravenou barvičku 322E59. Měla by to být podobná, možná stejná barva, jako je tady na tom designu. Takže necháme takhle, super. Teďkon bych chtěl, aby text byl zase touhletou barvou, BCBACF. Takže to bude světlá barva. Fajn. Tady zase vidíte, zadávám unikátní hodnoty, to znamená, nevybírám to z těch přednastavených klas, ale jsou to ty naše hodnoty, které zadáváme. Pojďte dát padding, kolik dáme, třeba tadyhle 32 pixelů. No, ať je tam trošku prostoru. No, takže takhle padding se dal, jo, vidíte ty okraje, šup, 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 32 pixelů, fajn. Pojďme to zakulatit, takže zase dáme rounded a můžeme dát, co když se podíváme, máme tady různé možnosti, já bych chtěl něco kolem 20 pixelů, tady je 16 a 24, jo. Takže to můžeme rovnou zase zadat takhle 20px. Je to zakulacený, vidíte, máme zakulacené rohy, fajn. No a ještě bychom tam mohli dát nějaký shadow, co říkáte. Takže shadow, zase tady malý, tak dáme třeba 2XL. Jo, takový jemný stín tady, můžete vidět, že tady přibyl dobrý. Já myslím, že v pohodě. No a teď, když už to máme takhle, tak už bychom to mohli zarovnat na prostředek, ne? Co říkáte? To znamená, takhle, to znamená, že už můžeme si hrát s tímhletím section. Tohleto section je teď velký tady odsaď sem dolů, jo? Přes celý okno, to znamená 100 viewport height, jo? Tam je. Takže tady to takhle máme, whole screen, takže já bych chtěl zase flexem to přepnout. Chtěl bych to doprostřed, to znamená, teď je vlastně jedno, jestli dáte Flex Direction Row, což tak jsme si říkali, to dávat nemusíte, to je výchozí hodnota, nebo Flex Direction Call, protože máte uvnitř jenom jeden prvek, že jo? Jenom tenhle ten div. Jo? Tady žádný další divy jakoby nejsou zatím nebo předtím, to znamená, dáváte doprostřed, nebo hejbete, je flexibilní jenom tenhle ten div. Takže dáme si Justify Center Align items center, no, a mělo by se to mít krásně ve prostřed. Super, myslím si, že dobrý, takhle jsme to chtěli, no a takhle bych to zase nechal a zase v následujícím videu budeme pokračovat dál a budeme tuto část rozšiřovat o ty další divy. Takže máme hotovo a v následujícím videu se zase budu těšit.